Tak dobrý den. Já jsem si připravil na dnešek přednášku o CNC frézách a o tom, jak s nimi můžeme pracovat na Linuxu. Samozřejmě si uvědomuji, že jsme na primárně ITácké konferenci, tak budu hodně mluvit i o tom frézování samotným. Má to nějaký specifika, který samozřejmě programátorům nemusí být úplně zřejmý. Nejdřív si řekneme, jak ty CNC stroje začaly. Tak první taková nějaká snaha automatizovat, kterou já jsem teda při svým poměrně zběžným průzkumu Google objevil, bylo, že se lidi snažili vytvářet nějaký automatický tkalcovský stavy, protože když jste ve středověku měli takovýhle plátínka, tak vám to významně zvyšovalo street credit, a tak se lidi snažili jich vyrábět co nejvíc a co nejmenší námahou. Přirozeným vývojem té technologie bylo, že se pokoušeli lidi zautomatizovat i výrobu dalších věcí, začaly vznikat nějaké obráběcí stroje, například frézy, a pořád to byla ta technologie, kterou označujeme NC, Numerical Control, neboli číslicově řízený. To znamená, na vstupu byl nějaký děrný štítek, děrný pásek nebo nějaký podobný médium, na kterém jsou jenom instrukce, a ta vlastně to zařízení jenom provedlo přímo z toho média. Potom novější vývoj téhle technologie, který svým způsobem je dost podobný, svým způsobem není, je takzvaný CNC, kde vlastně kromě toho, že tam je nějaký program, který se spouští, tak je tam ještě celý počítač, který kromě toho, že hloupě provádí ty instrukce, tak nám ještě umožňuje nějak jinak s tím pracovat. No, tak jak říkám, byly nejdřív ty hloupý stroje, které jenom prováděly příkazy z nějakých děrných štítků, potom tam přibyl i ten počítač, který umožnil s tím programem nějak ještě pracovat, třeba ho přímo měnit na tom stroji, dělat si tam nějaké měření, je to prostě celkově chytřejší zařízení. Dobrý na začátku si říct, pro ty, kdo to ještě neslyšeli, jak máme krásně vymyšlenou češtinu, tak ta malá věc, to je fréza, a ta velká věc, to je frézka. Angličtině to mají teda líp označený, to mají milling bit nebo milling cutter a milling machine, tam je to jasný. Ještě teda v češtině máme jednu věc, my těmahle dvou strojům říkáme oběma frézka. V angličtině dělej na mill a na router, a lišejí se vlastně tím, že ten mill je primárně určený na nějaký obrábění kovů, který mají zhruba stejný rozměry ve všech třech směrech, ve všech třech osách, a router je spíš na nějaký řezání deskového materiálu. Typicky dostanete nějaký prkno, překližku, chcete z toho vyřezat díly třeba na skříň, tak se to dá do toho. A ty stroje se lišejí třeba tím, že ten router má většinou rychlejší posuvy, třeba protože potřeba jezdit dál a podobně. Zase nemusí být tak tuhej, protože se často nepočítá s tím, že se na něm tolik bude řezat nějaký hůř obrobitelný materiál, jako třeba ocel, zatímco tato fréza na to frézka, mám s tím taky problémy trochu, tak mě když tak omluvte, tenhle stroj tím, že nemá tak velkou tu pracovní krychli vlastně, ve který pracuje, tak v poměru k celý té svý jako hmotnosti a velikosti, tak je zase mnohem tužší a dokáže vyvíjet větší síly a udržet nějaký náročnější řezání bez toho, aby se to celý nějak ohybalo. No, tady je asi rozdíl, jak vypadají profi a hobby věci, tak výhle stroje, myslím, začínají někde kolem milionů. Tohle to je věc, co jsme si s kamarádama tak nějak postavili ve sklepě. Liší se to teda asi tak úplně ve všem. Tady části konstrukce jsou nějaký dřevotřísky a podobně. To tady v této věci určitě nenajdete. Ale některé problémy, které se tam řeší u používání takovýchto strojů, tak jsou dost podobné. Další věc, kromě toho, že ten stroj má nějaký tři osy XYZ, ve kterých se pohybuje, tak může mít ještě další dvě osy, které nám umožňují, kromě toho, že ten vrták, který míří, nebo ten nástroj, který míří kolmo dolů, že se pohybuje
po celém tom prostoru, tak takhle nám to umožní obrábět ten materiál i pod různýma úhlama ze strany a díky tomu můžeme dělat nějaký složitější tvary. Já jsem se vrátil zpátky. Taková věc, která úplně do téhle přednášky nepatří, ale chtěl jsem to zmínit, je, že truhláři ještě rozlišují frézky horní a spodní. Horní je takováhle, co držíte v ruce a ze zhora tím frézujete nějaký dřevo. Spodní je de facto to samý, ale je to přimontovaný ve stole a vyjezdíte tím dřevem po tom stole. No, jak se uchytávají do takové frézky ty frézy nebo ty nástroje? Pravděpodobně jste všichni viděli vrtačku, ty mají většinou něco takového, ale to často není dost dobrý pro to frézování, protože tenhle druh hlavy má často problém, že není vystředěný a když se otáčí, tak ten nástroj v něm trochu hází. A teď si představte, že tam budu mít nějakou hrozně tenkou frézu, kterou se snažím vyfrézovat třeba tištěný spoj, desku tištěných spojů a ta má prostě zlomek milimetru a když mi celá ta věc lítá o milimetr do strany, prostě při každý otočce, tak samozřejmě tu frézu zlomím okamžitě. Další věc, co se používá, která už je přesnější, jsou tyhle ty pružinové kleštiny. Tady to vlevo je taková pružina, která se nacvakne tady do té matice a celý se to zašroubuje do té hřídele, ve které je vlastně protikus tohohle kůžele a jak se to tam zasunuje, tak ta pružina se malinko smáčkne dohromady a tím poměrně přesně udrží tu frézu upnutou. Většinou tyhle ty kleštiny, ty pružiny do toho mají rozsah plus minus 1 mm, plus minus 0,5 mm, co jsou schopní se stáhnout. Takže když máte v sadu nějakou těch fréz, které jsou prostě po milimetrech odstupňované, dejme tomu, tak na každý ten rozměr byste měli mít správnou velikost týhletý kleštiny. Potom taková hodně high-tech věc je, že některé profesionální stroje používají takovýhle upínky, které se vlastně nahřejou, tím se roztáhnou, do toho se rychle strčí ta fréza a když to vychladne, tak se to zase smrskne. Většinou se to nahřívá v nějaký indukční cívce, která nějakým vysokofrekvenčním, vysokoproudým impulzem nebo no, funguje to vlastně podobně jako indukční sporáky, ale dá se to strčit dovnitř do toho. Tady je vidět, že je to vyžíhaný, jsou na tom nějaký vyžíhací barvy, vidět z toho, jak to bylo ohřátý. Problém nastane ve chvíli, kdy z toho tu frézu chcete vyndat, protože vy musíte dosáhnout toho, aby se nahřála vlastně ta upínka, ta vnější část, bez toho, aby se nahřála ta fréza, protože když se to roztáhne v oboje, tak je to, jako by se to neroztáhlo. Takže to je taková věc, co tam řeší tyhle ty. A tohle se týká opravdu těch drahých strojů, to jsem dal spíš jako zajímavost. Další zajímavou možností, co mají ty frézy, je nějaká výměna nástrojů. Tady ještě teda vidíte, že kromě toho, jak jsem říkal, že jsou tyhle ty kleštiny, tak často ty stroje mají ještě nějaký takovýhle systém, ve kterém můžou být. Taky se to používá na výměnu těch nástrojů, ale už tam máte vlastně nějakým způsobem tu frézu ustavenou, protože do té kleštiny třeba můžete dát různě hluboko a vy chcete, aby to bylo opakovatelný, že když ten nástroj vyndám, použiju nějaký jiný, pak ho tam zase vrátím, aby byla furt stejně dlouhá ta fréza. Tak je to připravený v takovýchhle držákách, který se dají vyměňovat a případně kromě toho, že to může být takhle v nějaký kleštině, která je tady v tom kuželu, nebo jehlanu, nebo co to je, tak můžete mít nástroj, který má jenom ten kužel a je to přímo ten nástroj bez nějaký další kleštiny, že to je v jednom kuse. Tohle to je takový nejčastější, co si asi představím, když se řekne fréza, anglicky endmill, česky čelní fréza, má z boku prostě obdélníkový profil. Takže když tím jedu materiálem, udělám tím drážku, tak ta drážka je taky prostě obdélníková. Ale těch tvarů je spousta, každý se hodí na různý účely. Tady třeba vidíme, že u této frézy má malinko zakulacený ty rohy a
to má tu výhodu, že když já budu touhletou frézou řezat nějak agresivně, tak se ten roh může uštípnout a mě to bude kazit ty výrobky. Ale když už ho mám uštíplej předem, tak se neuštípne a ten výsledek bude vypadat o něco líp, než když to bude ulomený nějak náhodně, ale má to spoustu využití. No. Tady jsem to nějak popisoval, těch tvarů je moc, to ještě budu říkat. Jaký jsou materiály těch fréz? Takový základní materiál je HSS-ko, to je asi když půjdete do Kauflandu a koupíte si tam vrták do vrtačky, a tím nemyslím do zdi, teda normální vrták do dřeva, tak to bude HSS-ko, takový ten černý vrták, matnej. To je nějaká ocel, ve které jsou přidané nějaké příměsy, aby byla o něco tvrdší. A u oceli se většinou té tvrdosti dosahuje tak, že kromě toho, že tam jsou ty přísady, tak musí projít ještě nějakým tepelným procesem, nějakým teplotním profilem, že se nejdřív zahřeje, pak se třeba rychle skladí, tím se zakalí, pak se zase vyžíhá. A problém je, že když máte takový nástroj a třeba s ním hodně vrtáte a nechladíte, tak se znova probíhají tyhle ty změny na základě těch teplot a ten vrták vám třeba změkne nebo naopak vám stvrdne a zlomí se a podobně. Většinou tyhle vrtáky se tupějí tak jako pozvolná, protože tím, že ta ocel je ještě relativně měkká, tak se tak jako deformují nebo se malinko obrousejí ty hrany a prostě se to stupí. Druhá velice oblíbená možnost dneska je takzvaný karbit. Někdy jste možná slyšeli výraz vidiák. To jsou právě třeba ty, když si koupíte v Kauflandu vrták do zdi, úplně obyčejný, tak ten je z oceli, ale vepředu má takovou malou špičku připájenou a to je právě ten karbit. Vyrábí se to z nějakých, vlastně ani pořádně nevím, co to jsou ty slinutý karbidy Wolframu, ale jsou to nějaký prášek vyrobený nevím jak, a ten se zapeče v peci, no vylisuje se do toho tvaru, kde ještě jako nedrží pohromadě a celý se to zapeče v peci, vypaří se z toho nějaký pojivo a zbyde tam jenom ta tvrdá část, celý se to malinko smrskne, takže když to designujou, musí to udělat trochu větší a z toho vám vznikne takový malinký insert, nebo většinou bývají malý, protože je to drahý, tak se právě kolikrát pájejí do nějakých ocelových větších nástrojů jenom na těch místech, které budou v kontaktu s tím obrobkem. A říká se, že to je druhý nejtvrdší materiál po diamantu, takže vlastně, když chcete ten karbidový nástroj nabrousit, nezbyde vám, než použít nějaký umělej diamant. No, používají se ty inzerty. Některé ty nástroje mají možnost, že máte nějakou velkou frézu, tak často má hromadu malých těchto inzertů a vy je můžete měnit, když se vám třeba stupí a celou tu frézu nemusíte vyhodit. Mají poměrně dlouhou životnost, snesou, když je nechladíte, protože nejsou tak citliví na ty změny teplot jako ocel. S čím mají problém je, když ho dlouho pojedete bez chlazení a najednou na něj třeba pustíte vodu, tak může prasknout. Je to podobnější trochu víc sklu než třeba ocel. Jsou teďka poměrně oblíbený, už dlouho se používají. No a často je na té fréze nějaký takovýhle povrch, který ještě slouží zase k tomu, aby přidal nějakou další ochranu během toho obrábění. Například, když obrábíte nějaký hliník, frézujete něco z hliníku, tak on má hroznou tendenci se na ty nástroje lepit. Je to úplně jak žvejkačka po chvíli. A jeden ze způsobů, jak se tomu brání, je právě používání těchto povrchů, který zabrání tomu, aby se ten hliník nalepil na ten nástroj. Myslím, že přidávají i nějakou odolnost vůči opotřebení, odolnost vůči teplotám. Nejsem si jistý, je to docela alchymie, je jich hrozně moc těch povrchů, pár jich je oblíbených. Jsou nějaký na bázi titanu, myslím, a dalších zajímavých kovů. Samozřejmě při tom obrábění je občas potřeba chladit. Je několik způsobů, jak se to dělá. Tohle je takový nejběžnější, že se na to stříká voda, často je v té vodě zamíchaný nějaký olej, takže je to taková emulze vody s olejem a to tam může recirkulovat, je tam nějaký filtr v tom stroji, zase se to ze spoda nasává a používá se to znova. Zajímavá možnost je, že pokud je to ještě lepší stroj, tak se do něj dají dávat takový jako dutý frézy, dutý vrtáky, který mají na konci nějakou dírku, ze který ta voda stříká. A to je důležitý právě proto, že ono to neslouží jenom k chlazení, ale i k těm
vyklízení těch špon, který při tom obrábění vznikají, protože vy když třeba vrtáte nebo frézujete, tak tam samozřejmě lítají pryč ty špony furt z toho materiálu a ty se tam začnou hromadit a může to vést až k tomu, že prostě vy už pak nefrézujete ten obrobek, co chcete, ale ještě předtím musíte vyfrézovat všechny ty špony, které už jste jednou frézovali a způsobuje to dost problémy. Další možnosti teda kromě tohohle toho záplavového chlazení je, že na to stříká takový spray, mlhá jenom, kde je prostě volej se stlačeným vzduchem anebo samotný stlačený vzduch, který taky něco uchladí a dokáže odfukovat taky relativně dobře pryč ten materiál, který tam nechcete. Samozřejmě frézy se můžou dělit takhle podle počtu břitů. Tam asi je dobrý akorát zmínit, že čím víc máte těch břitů, tak je to, jako byste měli větší otáčky, že tam vždycky na každý ten břit se počítá, kolik těch břitů tam projde za nějaký časový úsek. A samozřejmě, když mám dva břity, prostě s dvojitýma otáčkama, tak je to stejný, jako když mám čtyři břity s polovičníma. No, další věc, co se dá rozlišovat u těch fréz, jsou nějaký spirály. Klasický vrták je, co znáte, je tenhle ten upcut, který vlastně vytahuje z toho řezu nahoru ten materiál. A pak jsou ale i další, což může být takový neintuitivní. Existují třeba tyhle ty downcut, který naopak tlačí ten vyfrézovaný materiál dolů. Například je velice blbý nápad tímhletím vrtat do dřeva, protože ty piliny, které to vytvoří, tak je to tam tlačí a může to velice rychle zapálit celou vaši dílnu. Takže je potřeba si na to dát pozor, používat to třeba jenom na drážkování a netlačit to směrem dolů v jedné díře. Pak jsou nějaké kombinace, kde vlastně je důležitý ještě zmínit, proč se to dělá. Já když budu frézovat nějakou dřevěnou desku a bude mi ta spirála trhat ten materiál nahoru, tak je možný, že ten řez bude otrhaný prostě v té hraně, takže se tomu lidi snaží předcházet právě těma úpravama těch spirál. Pak je tady nějaká ta kompresní, která právě, když prořezáváte to dřevo skrz, tak na druhé straně máte zase přesně opačný problém, tak se to snaží nějak vyvážit. Já jsem to nikdy nepoužíval, mně se nejvíc osvědčila teda tady tato rovná, která se snaží se k tomu nějak jako nevyjadřovat, řeže prostě neutrálně do strany a většinou to nějak dopadne a osvědčilo se mi to. No. Tohle je taková fréza, která jsem třeba osvědčila na plast, že jenom vysloveně rovnej, de facto rozpulený váleček a trochu nabroušený. Tohle to jsou třeba frézy, se kterými jsme frézovali takovýhle rámy na drony, které jsou tak z uhlíkových vláken. Případně se tím samým dají řezat i nějaký skleněný lamináty. U těchto těch materiálů je velký problém, že když řežete nějaký drobný skleněný vlákna a vzniká vám z toho skleněný prach, který vám nalítá do těch ložisek toho stroje a celý vám to zničí a u těch uhlíkových vláken je to ještě ten prach jako bonus vodivej. Takže většinou se tyhle věci třeba řezají pod vodní hladinou, že to máte v nějaký nádobě, nebo samozřejmě pokud máte nějaký lepší stroj s tím záplavovým chlazením, tak vám to pomůže, že to je prostě pod proudem vody a ten prach tam nevzniká. No, případně se dají vybrousit ze starých vrtáků frézy, když víte, jaký je rozdíl mezi vrtákem a frézou, že vrták je vlastně ostrý jenom na špičce a ta fréza je ještě navíc ostrá tady, tak se to dá nabrousit. Dělali jsme takový pokus, docela se to osvědčilo. Asi bych to běžně nedělal, ale když třeba potřebujete rychle o víkendě sehnat nějaký rozměr frézy, tak je pravděpodobnější, že v Praze seženete vrták než frézu v nějakém obyč železářství. No, nějaký materiály, teda kromě dřeva, o kterých jsem chtěl mluvit, které jsou zajímavé, jsou tady ty třeba plasty, ty první tři, acetal, delrin a pom. To jsou plasty, které jsou známé tím, že jsou takový hodně kluzký. Dají se z toho dělat nějaký kluzný ložiska. Myslím, že to používají i 3D tiskárny, že to klouže po těch tyčích někdy. Má to výhodu, že se to dobře obrábí, protože on vlastně tím ten břit i krásně projede. Trochu hůř, ale i pořád dobře se obrábí HDPčko, to jsou vlastně víčka od petlahví, PVCčko. A co se mi obrábilo nejhůř je ABSko, to je z toho je vyrobený třeba Lego, nebo dřív se to používalo v 3D tiskárnách. To má problém, že se to hrozně
taví a místo toho, aby to ta fréza odfrézovala, tak to roztaví a celý se to zalepí a ta fréza už jakoby nemá žádný břity, protože taká velká koule nataveného plastu, který se snaží projet a projet s tím zbytkem toho materiálu a ve výsledku to znamená, že se ta fréza zlomí. Takový další materiál, který jsem objevil, když jsem přemýšlel o tom, co všechno se dá frézovat, hodně se to používá, je Dibond. Jsem teďka zapomněl tam dát obrázek, ale to je plastová deska, která má takový hliníkový folie po obou stranách. Hrozně moc to používají reklamky a vypadá to fakt dobře. Vypadá to jako hliník, je to lesklý, nebo to může být i lakovaný, ale frézuje se to skoro jako plast. A má to i docela dobrý vlastnosti, dokud se ty tři vrstvy od sebe nerozlepí, tak to má vlastnosti jako hliník prakticky. To samý karbon, ten je ještě odolnější, taky velice srovnatelný s hliníkem. Frézuje se sice dlouho, ale dá se to zvládnout i na těch hodně hobby strojích. Co je tam důležitý, jsou nějaký poměry. Vždycky, jak jsem říkal, jede ta fréza, která se točí nějakýma otáčkama, jede tím materiálem nějakou rychlostí, má nějakou hloubku řezu a většinou je dobrý mít nějakou tabulku, kterou si buď sami uděláte, nebo ze začátku se podíváte na nějaký tabulky, který dělal někdo jiný. Já přemýšlím, jestli tady někde nějaký mám příklad. Já mám třeba takovouhle tabulku na webu, kde si to zapisuju, jak se mi osvědčili, který nastavení. Vždycky tady mám uvedený, jak jsem měl rychlej posun, jak jsem hluboko řezal, jaký jsem měl otáčky nastavený, co to bylo za materiál, jakou jsem používal frézu. A je dobrý mít takovýhle deníček, protože pak se stane, že po půl roce přijdete řezat nějaký materiál, přijdete si, jo, to jsem přece posledně řezal, bylo to hrozně easy a pak zjistíte, že nevíte, jak to nastavit a zničíte ten materiál, zlomíte si frézy. Je na webu spousta takovýchhle tabulek, kde určitě doporučuji se od toho nějak odpíchnout. Když byste chtěli začínat s frézováním, je toho poměrně dost. Tak. Další problém, který tam je, který asi není třeba úplně zřejmý, že já, když budu mít problém, že se mi špatně řezá nějaký materiál, ne vždycky to zlepším tím, že přidám otáčky. On totiž ta fréza funguje tak, že se musí vždycky do toho materiálu každý ten břit jako zakousnout a ve chvíli, kdy se točí moc rychle ta fréza v poměru k tomu, jak moc rychle tam jde ten materiál, tak mně se pak stává, že ona místo toho, aby se do něj zakousla, tak se po něm jako smejkne a tak ho jako spíš obrušuje, než aby ho skutečně frézovala, což vede k několika problémům. První z nich je, že se vám ta fréza přehřeje a nebo ji dokonce zlomíte o ten neodfrézovaný materiál, do kterého jedete. Zase platí, že když zpomalíte otáčky, měli byste zpomalit posuv a podobně. Co se týká těch čelních fréz, to jste vlastně viděli, že to je vrták bez špičky. Není to úplně optimalizovaný na vrtání. Je to primárně optimalizovaný na to, že to jede do strany, do materiálu. A takže se chcete vyhnout vrtání. Samozřejmě umí to vrtat, ale rozhodně ta rychlost, kterou to pojede kolmo dolů do toho materiálu jako vrták, nebude tak rychlá, jakou je to schopný jezd do strany. Používají se ještě metoda, který se říká peg drilling, v česky bych to přeložil asi nějaký datlování, kde se postupně vždycky vytahuje a zatahuje ta fréza do toho materiálu, aby se vždycky stihli odklidit pryč ty špony, že se tím vytáhnou ven a zase se vrtá dál. Nejoblíbenější, pokud fakt už nutně potřebujete vrtat, je vzít si frézu menší, než je ta díra a zajet tam nějakou spirálou dolů, kde je pak větší složka toho vrtání, toho frézování do strany v poměru k tomu vrtání dolů, což vám zjednoduší namáhání té frézy. Jo, tohle je wiki.spojenet, to je wiki, kde mám ty tabulky s těma rychlostma, kdyby to někoho zajímalo. Další věc, co teda jsem říkal, se řeší, je tady tato hloubka toho řezu. Často vy máte na tom stroji nějaké omezené možnosti, víte, že prostě víc než milimetr najednou neuříznete, takže když chcete uříznout třeba materiál, který má 3 mm, tak musíte jet po třech vrstvách, každou po milimetru.
Teďka moderní nástroje softwarový umožnili řezat i takhle do strany, že se jede takovýma obloučkama a postupně se odrušuje ten materiál způsobem, že se vždycky kontroluje, aby byla konstantní tato vzdálenost do strany. Má to výhodu, už třeba jedna taková nejzjevnější je, že když budu řezat takhle, tak já vlastně si opotřebovávám tuhle část té frézy a tu, když si stupím, tak jako ji vyhodím, i když tato je ještě furt dobrá. Zatímco tady ji využiju vlastně celou rovnoměrně, tudíž mi klesnou náklady a i myslím, že je to trochu rychlejší, se říká takhle celkově to obrábění. Další důležitá věc je sousledný a nesousledný obrábění nebo frézování, neboli anglicky climb milling a conventional milling. Tady asi můžete vidět, že když se mi ta fréza točí takhle a ten materiál jede takhle, tak ten břit té frézy funguje, jako bych se snažil najet kolem na obrubník a vytváří mi řeznou sílu, která jde takhle do strany. To znamená, já chci uříznout tuhletu čáru, ale neustále mi tam vzniká nějaká síla, která mě z ní vychyluje do strany. Naopak je tady to conventional milling, to je sousledný se tomu říká, protože ten břit jede takhle v tomhle směru a ten materiál taky jede v tomhle směru, takže mají stejný jakoby sled. Zatímco to nesousledným, tak ten břit jede takhle a ten materiál jede takhle. A tohle má výhodu v tom, že tam nevzniká ta síla do strany a ta síla furt působí v té lajně, kterou já chci udržet, takže mi to tak nemění, nekazí mi to ten výsledek, co se týká rozměru. Já jsem měl skutečně s tím problémy na tom našem hobby CNCčku, který je poměrně takový levný, že když jsem řezal takhle, tak mi klidně třeba ujel rozměr o milimetr a když jsem řezal takhle, tak mi ujel třeba o desetinu milimetrů. Může to být velký rozdíl. Co je důležitýho ještě na tom sousledném, nesousledném? U toho sousledného, když začínáte řezat, to je naopak zase výhoda, tak řežete tenhle ten velký kus, zachytáváte tenhle ten velký kus tím břitem a do toho se snáš zařízne. Zatímco tady u toho začínáte se zařezávat vlastně do nekonečně malý třísky a zase se může snadněji stát, že ten břit potom sklouzne a nezvládne si tu třísku vzít. Takže má to oboje svoje výhody a nevýhody. Často se říká, že tohle to má sice třeba horší rozměry, ale hezčí povrch. Tohle má ošklivější povrch, ale lepší rozměry. Často se to nějakým způsobem kombinuje, že to třeba uděláte celý jednou metodou v jednom tom obráběcím směru a pak už ten obrobený povrch ještě přetáhnete v protisměru, znova ofrézujete o nějaký rozměr. Tohle je další věc. Já samozřejmě, když chci vyříznout hranatou díru pomocí kulatý frézy a chci, aby se mi do ní vešla nějaká hranatá součástka, tak tam budu mít kulatý rohy. Proto je potřeba do toho designu zakomponovat nějaký takovýhle přetažení, když chci třeba vyrobit, nevím, nějakou stoličku a vyfrézu k ní i nohy a chci, aby to do sebe nějak zapadlo nebo něco podobného. Vždycky se v tom designu musí přidat něco takovýhleho. Já to pak budu, jestli zbyde čas, ukazovat i v tom nástroji, který připravuje ty podklady, že se to dá dělat i automaticky. Není to velký problém, jenom je potřeba si to uvědomit. Další teda způsob, když tady ten problém nastává ve vnitřních rohách, který jsou malý ve vnitřních rozích. Další možnost, když to není funkční díl, ale je to nějaká třeba cedule nebo něco, co má vypadat jenom hezky, nemusí to být prořízlý skrz naskrz, je to takováhle nějaká řezba, tak se potom používají takovýhle špičatý frézy a používá se metoda, který se říká V-carving a to prostě znamená, že ten hlavní velký tvar se řeže tak, že ta fréza je víc zanořená do toho materiálu, tím pádem se odebírá hodně. A ve chvíli, kdy chci vyříznout nějaký ten roh, tak ta fréza se zvedne a ten roh vyřízne jenom tou špičkou, což je jako prostě efektivní způsob, jak vyřezat jakýkoliv obrázek. Samozřejmě pak se to dá nějak barvit, teďka nebudeme řešit. Jo, další věc, která se touhle metodou dá dělat, že si vyřezám vlastně dva negativy takovýhle, nebo vyřezám si to, co chci vyřezat, tak tomu si vyřezám ještě negativ a pak to slepím dohromady, ty dva kusy, rozříznu to a nějak to třeba zabrousím a mám prakticky bez práce takovýhle vykládaný ornament,
který kdybych ho dělal ručně, tak musím každý ten kousek brát do ruky, tady tohle to bych prostě musel zvlášť vyrábět ičko a bylo by to hrozně moc práce. Ale tím, že to je takhle v jednom kusu, drží to pohromadě, celý to tam najednou přilepím, tak je to velice rychlý. Další věc, co jsem dělal na rozdíl od V-carvingu sám, je, že když jsem potřeboval nějakou prototypovou desku, PCBčko, tak jsem si to vyfrézoval. Tohle je nějaký magnetický senzor, takový ten největší SMDčkový package, a teďka jak se to jmenuje SO8. To se gravíruje špičatou frézou. Konkrétně jsem měl, myslím, 0,2 mm byla široká ta špička a 30 stupňů ten úhel. A je potřeba, když tohle to děláte, obzvlášť na těch hobbystrojích, projet to programem, který udělá auto-leveling. On si vlastně veme tu frézu, na tu připojíte jeden drát, druhý připojíte na tu měď toho PCBčka, ono si to oťuká aspoň nějakou základní síť, zdetekuje vám to nerovnosti a pak vám to upraví malinko ta data, aby ta hloubka toho řezu byla všude stejná, protože ta špička samozřejmě se rozšiřuje, čím jste hloubš, což jsem ukazoval u toho V-carvingu. Zjistil jsem, že když mám vlastně tady určenou nějakou tu nulu, kde je ta měď, přesně kde se teprve začala ta špička dotýkat toho plošňáku, že je dobrý přidávat třeba po setinách milimetru. Když jsem třeba začal na 0,1 mm do hloubky, už to bylo moc a ta měď se úplně začala třepit a bylo to absolutně nepoužitelné. Vlastně tady je to možná trochu vidět, že tam vzniká jakýhle otřepy. Já tohle evidentně už moc hluboko. Je to špatný. No. Tady mi třeba trvalo, než jsem se to ještě učil, tak jsem zjišťoval, jakou mám mít správně hloubku. Teďka už vím, že když jedu po těch setinách, že to trefím. Tohle je nějaký příklad, kde vlastně člověk použil stejný proces, jako já jsem tady využíval na dorovnání nějakých setin milimetrů na tom PCBčku, abych byl v rovině, tak on naopak chtěl dosáhnout toho, aby zakřivil nějaký design na plastovou trubku, což je taky možný, ale to samozřejmě není vodivá, takže nemohl to mapování toho povrchu dělat, že by měřil kontinuitu mezi frézou a tím materiálem, ale měl tam normálně upnutý nějaký tlačítko a tím do toho jako narážel a tím se mu to spínalo. Jo, tady je vidět teda, jak probíhá to sondování a dělají se takovýhle poměrně drahý sondy. Tam je ještě potřeba říct, že já když bych měl nějaký tlačítko a na něm bych měl jehlu a chtěl bych nějaký složitější tvar tím proubovat, tak se mi stane, že tady u okraje mi ta jehla sjede a ohne se do strany místo toho, aby se zmáčkla a ten stroj třeba nesaktivuje ten alarm, že už se to dotklo a pojede dál a tu sondu mi prostě zničí. Takže jsou speciální sondy, které jsou velice citlivé nejenom na zamáčknutí jako kolmo, ale i na jakýkoliv vychýlení do strany, které jsou potřeba, pokud tohle chcete dělat. Samozřejmě u toho kontaktního postupu tenhle ten problém není. No, když máme vlastně stavíme ty stroje, tak se tam řeší některé problémy, které třeba ve 3D tiskárnách nejsou, i když by se mohlo zdát, že 3D tiskárna a CNC fréza je dost podobná. U té 3D tiskárny není nějaká řezná síla, to je ta síla, kterou vytváří ta fréza na ten stroj a různě se to snaží ohybat celý, protože ten extruder, že jo, v té 3D tiskárně vytlačuje plast a ta síla je minimální, ale když se snažíte opravdu urvat kus oceli z jiného kusu oceli a je to celý v jednom kuse, tak tam nějaká síla vzniká. Proto je potřeba, aby ten stroj byl nějakým způsobem hodně tuhej. Není vůbec neobvyklý, že se třeba odlejvaly nejenom teda ze slitiny, to je taková klasika, ale odlejvaly se i za války tyhle stroje často z betonu, že měly normálně dřevěný prkna, do toho vylili ten rám betonovej. Další věc, co se řeší, je házivost. Jak jsem říkal, to když máte malou frézu, která má desetinu milimetru a lítá vám to o milimetr do strany, tak ona vlastně vyletí prostě a zlomí se.
Backlash, to je taková ta věc, jestli řídíte auto někdy, tak se stane, že když zatáčíte doleva a pak začnete zatáčet doprava, tak chvíli se točí jenom ten volant a pak se teprve začnou točit kola, tak to je podobný princip. V 3D tiskárnách se to vyřeší velice jednoduše. Tam se prostě dá pružina a ta 3D tiskárna, jak nevyvíjí žádnou sílu, tak ta pružina se vždycky vrátí na to místo a všechno funguje. Blbý je v tom CNCčku, najednou začne být tam nějaká zátěž a celý se vám to hne a nic s tím neuděláte, pokud tam bude pružina. Takže je to často potřeba dotahovat nějakýma šroubama a furt to dolaďovat. Mít všude pravý úhly, to je asi u těch 3D tiskáren, je to problém. Zase, když budu mít tu frézu pod nějakým úhlem a budu s ní frézovat nějaký povrch, tak ho budu mít zubatej, protože na jedné straně to bude prostě níž. No, to se mi prohnutí osy, to se dá řešit, dejme tomu tím autolevelingem, co jsem vám ukazoval, tlumení vibrací. Stává se mi třeba, když mám připnutou nějakou desku, ne úplně dobře dřevěnou, a začnu ji frézovat nějakou rychlostí, tak se to celý rozvibruje, začne to nějak rezonovat a ty kmity jsou tak silný, že to může způsobit i zlomení té frézy, když do toho prostě furt naráží a nějak se to rozvibruje. Zajímavá věc je frézování z závitů. Je na to takováhle speciální fréza, která prostě jede ve spirále dolů, což třeba jsem si dlouho myslel, že na to potřebuju soustruh, abych udělal závit. Není to tak. Dají se dělat i vnější závity takhle. Může to mít takhle víc pater, že to řezá líp. Další možnosti, které nejsou úplně o frézování, ale to určitě chci taky zmínit, je, že se tam na takový stroje dají přimontovat lasery. Jsou dvě možnosti. Levná možnost, čínský laser, který tvrdí, že má 15 W. Kolik má doopravdy, to nevím. 15 údajně ne. Pak jsou nějaký COčkový laser. Tohle je poměrně jednoduchý na instalaci. Ďábel je teda v detailech. Tato věc je poněkud dražší a potřebuje vysoký napětí a neustálej přísun vody, aby se to chladilo, ale řeže to o něco líp a rychlejc. Teda tímhletím se dá ještě řezat nějaká překliška, třeba 2 mm, asi by se zvádla na několik pásů. No, problém s těma čínskýma laserama je, že my vlastně neznáme spektrum, jakoby nevíme, jaký barvy tam z toho doopravdy vyzařují u toho světla. A tudíž já, když budu mít nějaký ochranný brejle, který fungují tak, že pouštějí jenom některé barvy světla a jiný nepouštějí, tak se mi může stát, že nebudu mít správný meč mezi tím laserem a těma brejlema a projde mi to do oka, což není vůbec dobrý u toho 15W laseru ani u 5W a už vůbec ne u 100W a vejš. To se dá řešit tím, že ty lepší stroje, větší, mají nějakou kapotáž, kde je to celý zakrytý v nějaký bedně a to ve výsledku chcete. Já jsem o tom přemýšlel, že bych na tu naší frézu dal nějaký laser, ale zjistil jsem, že tam je spousta problémů. Třeba už jenom to, že vy chcete nějaký kouř, co z toho jde, mít zachycený a tahat ho nějakým potrubím ven z baráku. Některé spaliny můžou být fakt jedovatý, třeba vinylové samolepky, vinyl, to se vůbec laserama neřeže, ani když máte odtah, to je pro nějaký hodně jedovatý, vzniká chlor a nevím co všechno. No, ty trubice skleněné mají ještě teda problém, že jsou velký a křehký, ty se nikdy nemontují na tu pohyblivou část toho stroje, tam se pak řeší nějakou soustavou zrcadel, která se hejbe po těch ramenech toho stroje a jenom ten paprsek zahybá, jak je potřeba. Samozřejmě je to laser, který pálí věci, může i něco zapálit, když ho špatně naprogramujete, děje se to poměrně často. Možná se dají občas i na eBay sehnat výhodně nějaký mírně ohořelý stroje laserový, když si je trochu popravíte, tak se to dá použít. No, další věc, co se tam ještě řeší, teda je nějaká ochranná atmosféra. Když tam je nějaká čočka, ze který jde ten laser už do toho materiálu, tak to může být celý schovaný v trysce a do té trysky jde nějaký proud, nějakého plynu nebo vzduchu. A je to dobrý k tomu, že když ten kouř vlastně z toho materiálu by šel nahoru na tu čočku, tak ten výkon toho laseru by ten kouř mohl zase znova rozehřát a přitavit k té optice, což by vám ten laser rychle jako znefunkčnil. Další zajímavá věc jsou plazmový hořáky. Ty jsou asi trochu bezpečnější než laser, taky není dobrý se do nich koukat, ale chvíli to přežijete, řežou poměrně rychle ocel, můžou řezat i takovýhle poměrně vysoký
vysoký kusy. V zásadě platí, že pokud vyrábíte nějaký produkt nebo navrhujete a podaří se vám ho navrhnout tak, aby se dal vyrobit z těchto plazmových výpalků, tak to bude velice levný a ten design se vám pravděpodobně poved a máte šanci na to mít nějaký velký profit, protože tato služba nechat si to někde vyřezat je poměrně levná. Funguje to podobně jako svářečka, akorát místo toho, aby se tam přidával materiál, nějaká třeba ocel, kterou se ta ocel sváří, přidá se do toho sváru, tak tam naopak fouká vzduch, který tu rozstavenou ocel vyfukuje pryč. Pod tím je často nějaký lavor s vodou, kam to padá, abyste si nezapálili dům. A je to jinak docela hezký. Ještě se taky teda používá tlaková voda, ve které je nějaký brusný médium. Taky poměrně pěkná věc. No, jinak je to malinko méně přesný teda než laser. Když byste si někde chtěli nechávat řezat něco přesnějšího nebo nějaké věci, co mají vypadat hezky, prostě na desetiny milimetrů, setiny, nevím, tak určitě ten laser je přesnější, ale zase mnohem dražší, když ne nedostupný. Další věc, co si můžete dát na takový stroj, je tangential knife, tangenciální nůž, to je nůž, který můžete řezat třeba nějaký kartonový krabice nebo samolepky. Je tady motor, který ho vždycky otáčí, aby mířil potečně ty křivky, kterou se snažíte uříznout. Co je ještě jednodušší, je vlečný nůž, to je nůž, který funguje tak, že je tam upnutý v té fréze a má tu špičku fresce a má tam upnutou tu špičku malinko mimo střed, tudíž když s ním jedete nějakým směrem, tak on se automaticky otáčí. Tohle to je větší verze od firmy Donek, která se používá na těch velkých CNCčkách, routerech. Lidi tím často třeba řezají, když vyrábějí, nevím, nějaký kabelky nebo a takové věci, tak tlustou kůži to prostě uřízne. Dá se tím řezat nějaká zase tenký dýhy dřevěný, samozřejmě papírový krabice, samolepky, všechno. Tohle to je menší verze, která slouží k tomu, aby se namontovala do plotrů Roland. Je to standard průmyslový, že tam prostě dáte buď nějakou tušku a ono to kreslí, nebo tam dáte tohleto a ono to řeže třeba právě samolepky. Myslím, že to bylo tady na té konferenci taky někdy ukazovali na chodbě, ale už to nepamatuju, kdy. No, a tam je ale teda problém, že jak jsem říkal, že ta špička toho vlečního nože je malinko mimo střed, tak když já třeba vyřežu takovejhle černej, projede ten stroj tuhletu černou trasu, tak mi z toho vznikne takovejhle výřez modrej. Takže je potřeba ten tvar, který já chci vyříznout, tady v tom případě tenhle ten modrej tvar chci vyříznout, tak ho musím nějak preprocesovat a vlastně se softwarově tam přidají takovýhle kudrlinky, který mi vlastně vygenerují tuhletu cestu toho středu, toho nože a udělají tak, aby ta špička toho nože, která je tažená zatím, projela přesně tou správnou trasou. Potom teda, když už mám nějaký připravený podklady, je to podobně jako u těch 3D tiskáren, potřebuji vygenerovat G-kód, což je kód, který řídí ten stroj jako takovej. Jsou tam nějaký základní příkazy, G1 je dojeď danou rychlostí na nějaký souřadnice, G0 je dojeď plnou rychlostí na souřadnice, takže většinou při řezání chci mít kontrolu nad tou rychlostí, takže to tam zadávám. Ještě teda bych zmínil ty základní dva termíny. Všichni asi jste slyšeli o termínu CAD, Computer Aided Design, to je to vlastně, kde si připravím tu věc, co chci vyrobit, jak má vypadat. A pak ji ještě proženu nějakým kamem, který mi vytvoří z toho už podklady. Vymyslím tam, jaký konkrétně vyrobím a vytvořím z toho podklady pro ten stroj, který to bude vyrábět. Takový příklad může být slicer pro 3D tiskárny, který podle mě pod tu definici toho kam spadá. Moc samozřejmě se v kombinaci s 3D tiskárnama výraz kam nepoužívá, používá se často spíš s těma frézama. No, další, pokud teda nechcete si kreslit vlastní designy v CADu, existuje několik míst, kde si můžete, tohle jsou teda příklady, kde si můžete nějaký design stáhnout.
GrabCAD je nějaká knihovna kidových podkladů. Thingiverse asi hodně znáte z té sféry 3D tiskáren, protože kdo udělá nějaký 3D tištěný design, tak to tam často nahraje. Je tady webovka MakerCakes, kde když potřebujete třeba vyfrézovat nebo vyřezat na laseru krabici o nějaký daný velikosti, tak si ji tam můžete připravit online, pak si stáhnout její výkres. Může to být klidně dobrý k tomu, když vy víte prototyp nějakého elektronického zařízení, tak si tam připravíte krabici, včetně dírek na tlačítka a na všechno. Stejně tak si tam můžete udělat krabici na uskladnění věcí. Terrain Party jsem ještě přidal, to je stránka, kde mají topografické mapy vlastně celé planety a můžete si tam stáhnout nějaký, jakoby, ne v úplně velkém rozlišení, myslím, ale 3D modely krajiny. Já jsem tam zkoušel třeba Sněžku a Říp jako z toho vytáhnout, že to někdy zkusím vyfrézovat. No a teďka bych vám, ještě máme pár minut, ukázal nějaký základní softwarové řešení, které vlastně můžeme používat v tom open source světě. Co používám za řídící jednotku v té naší frézce, je to Arduino a je k tomu nějaká prostě elektronika, která je velice podobná tomu, co se používá ve 3D tiskárnách. Jsou tam prostě stepper drivery, je to open loop, takže není tam žádná zpětná vazba na tu polohu. Používá se tam firmware, co se jmenuje GRBL. Normálně si ho nainstalujete jako Arduino knihovnu a tady v příkladech najdete příklad uploadní GRBL do Arduina, pak se to nějak jako nakonfiguruje ty rychlosti. Je to poměrně přímočarý potom, když se v tom zorientujete. CAD většinou 2D věci kreslím v LibreCADu. FreeCAD je taky docela dobrý v poslední době i na ty 3Dčka. LibreCAD je takový jako rychlejší, já často dělám nějaký 2D věci nebo víceméně 2D věci, tak používám ten LibreCAD. OpenSCAD asi taky znáte. No a já vám teďka ukážu teda, když mám připravený nějaký ten podklad pro podklad pro výrobu nějaký 3D model, tak existuje projekt, co se jmenuje Kirimoto. Je to teda webová aplikace, ale můžete si ji stáhnout a pustit si ji u sebe na počítači. Je to napsaný v Node.js, myslím. A kromě toho, že to je právě slicer na 3D tisk, umí to dělat i G-code pro frézy a funguje to jednoduše. Dáte import a naimportujete tam nějaký design. Já nevím, co tady mám. Já to nějaký hrozně malý. Tuhle pěknou věc, velice realistickou, a tady se dá nastavit nějaký základní věci. Můžete udělat několik pásů, že vemete vlastně nejdřív nějakou větší frézou, odfrézujete většinu toho materiálu, pak to dofinišujete nějakou menší. Často ten software nabízí věc, která se jmenuje cutout tabs, to je, že vy to řešete z nějakého velkého materiálu, tak se tam přidají ještě takový kousky, na kterých to zůstane viset, aby vám to nevypadlo a nezačalo to tam někde lítat, protože to většinou není dobrý, taky to často může vyústit ve zlomení té frézy. Já zkusím teďka zmáčknout teda slice, co se stane. Teda ještě bych zmínil, že existuje velice oblíbený komerční software, který tohle všechno umí mnohem líp, ale jsme na open source konferenci, tak jsem chtěl ukázat, jaké jsou ty možnosti v open source a případně vás nalákat, abyste se podíleli na jejich vývoji a jednou to třeba překonáme. Jo, teďka tady vznikly nějaký ty toolpáty.
Můžu si udělat nějaký náhled, jak to bude vypadat, když se to bude provádět, ta operace. Jo, tak vlastně vidím, jak to jede po vrstvách, no, to je asi nejdůležitější sdělení. Tady je vidět, že to vynechalo kousek, kde vlastně to zůstane přidělený k tomu materiálu, ze kterého to frézuje. To pak taky záleží na tom, jak to máte přichycený. Pokud máte to prkno třeba, ze kterého to děláte přišroubovaný někde po stranách, tak je to potřeba, pokud někdy používám třeba oboustrannou lepenku a je to celou plochou přilepený, tak potom se to může obříznout úplně. Třeba v případu těch tištěných spojů je to velice užitečný. No, dobře, tohleto je asi jasný, je to, těch nastavení je tady spousta a člověk by si s tím musel jako docela dlouho hrát. Určitě chcete nějaký simulátory G-kódu, jo? Tady je třeba nějaký webovej, kde zadáte G-kód, ťuknete na simulate a ono vám to ukazuje jak to bude probíhat ten proces. Samo to vytvoří nějaký materiál, který je o trochu větší vlastně, než kam až jede ten váš G-kód. Má to nějaký problémy, tenhle software, myslím hlavně s tím, když tam máte víc nástrojů, že to umí jenom na tvrdo zadat jeden nástroj, který můžete simulovat. Pak tady mám ještě software, co se jmenuje Camotix, ten už umí, si tam nastavíte tabulku nástrojů, protože v tom G-kódu vy můžete ty nástroje měnit, vždycky tam zadáte od teďka se používá tato fréza a je pak teda už na tom stroji, jak si to obslouží. Ty stroje, které mají tu výměnu nástrojů, tak se můžou vyměnit sami. U mě to třeba v praxi znamená, že mi na monitoru vyskočí vyměnit nástroj a zmáčkni enter nebo něco takového, prostě to zastaví a počká. No, tady taky můžete si prostě pustit nějakou simulaci. Tohle je program Camotix, je to open source a má to skvělou funkci, že když jsem se to pokoušel zprovoznit na Linuxu, pro který poskytujou všechno potřebné, tak se mi to nepodařilo, takže mi to běhá ve Vainu spolehlivě už několik let. A to je vlastně podobný princip, když si něco uděláte. No. A tohle je teda software, který ten se jmenuje BCNC, který má takovou zvláštní historii, začal ho vyvíjet Vasilis Vlachoudis z CERNu, který měl nějaký takovýhle framework, ve kterém zobrazovali nějaký částicový experimenty, co tam v CERNu dělají, a on chtěl nějak svým dětem vyfrézovat nějaký hračky, tak začal programovat tohleto a já jsem se do toho pak nějak taky časem přidal. Ukážu vám, jak se to používá. Většinou si tady naimportujete nějaký DXF-ko, přidal jsem i podporu pro SVGčka. Vlastně důvod, proč dělám se tuhle tu prezentaci, je, že bych byl hrozně rád, kdyby tady byl nějaký Pythonista, který umí OpenGL-ko a pomohl by nám s OpenGL-kem, protože to vykreslování máme takový hrozně blbý a pomalý. Takže to je, jestli si máte z dneška něco odníst, tak je, že se potřebujete naučit OpenGL v Pythonu a pomoct nám s tím. No, mám tam teda naimportovaný nějaký DXF-ko a tenhle ten program je takový specifický tím, že ve chvíli, kdy já otevřu to DXF-ko, ono z něj okamžitě udělá G-kód. Ale ten G-kód samozřejmě pravděpodobně není to, co já chci. Jo, když si vyřezat nějakou díru, tak tady mám vlastně jenom v obětí obrysu té díry v tom G-kódu, což není to, co já chci, ale to BCNCčko tak interně reprezentuje. Někdy se mi to může hodit, kdybych měl v tom CNCčku tušku, chtěl ten tvar obtáhnout, tak vlastně mám hotovo, jenom se tady připojím na sériový port toho Arduina a pustím to do toho stroje, ono se to stane. Já samozřejmě to potřebuji nějak zprocesovat, například když budu chtít tenhle ten vnější obrys obříznout, tak udělám věc, že si ho zvolím, dám si tady profile a zvolím si outside. Mám tam připravenou nějakou velikost frézy, její průměr 3,175, to je nějaká osmina palce, to se používá velice často, všechny nástroje na frézování PCBček mají tenhle ten rozměr. Ťuknu na profile a ono mi to udělá ten offset vlastně o půl průměru té frézy. Takže já, když to uříznu, tak budu mít přesně tenhle ten tvar.
když ta fréza pojede tímhle tím. Ale to samozřejmě není všechno, já potřebuju ještě do hloubky. Tohle jsem vyřešil XY, ale ještě potřebuju nastavit, jak hluboko se to má vyříznout. Tak tady si nastavím nějakou hloubku, dejme tomu minus 3,7. Jo, ještě teda je tady taky ta možnost těch tabů, aby mi to tam zůstalo viset potom do říznutí, jenom jsem to uštíp, tak já si jich tady dám třeba 6, nějaký default, co mi tady vytvořili, že vidím, kde budou, můžu si je přesouvat. No a teďka dám cut a mám tady ještě různý strategie, jak se to má řezat. Buď je tady flat, to znamená, že se vždycky vyřízne jedna vrstva, zavrtá se dolů, vyřízne se druhá. Já jsem tam přidal asi minulý rok možnost řezat to ve spirále, což mi přijde pro hlavně ty tvrdší materiály takový lepší. Když na to teďka ťuknu, tak se mi vlastně vytvořila ta spirála, která se projede a už vidím, že to je skutečně 3D G-kód, který můžu spustit, když si tenhle ten tvar vyřezat. Mám tady ty taby a vlastně, když se ještě chci ověřit, tak si můžu takhle projet jednotlivý ty kroky, jak se to bude řezat. Kromě toho, že si můžu něco obříznout, tak si můžu dát pocket, což je vlastně úplně vybrání slepý díry. Zase znova si můžu dát cut a vyřeže mi to vlastně všechen ten materiál pryč, což je potřeba v případě, že ta díra není skrz naskrz. No, to asi je všechno, co jsem vám dneska chtěl ukázat. Ještě se podívám, jestli nám tady něco nezbylo. Jo, Flatcam, to je ještě program, který veme Gerbry z nějakého softwaru, který navrhuje PCBčka a dokáže z nich taky udělat G-kód. Zkoušel jsem to s KiCadem, je tam ještě pár nějakých zádrhlů, ale jako podařilo se mi to. Existují taky kemy na zpracování, co je BlenderCam, to je plugin do Blenderu, a PyCam, to je nějaký standalone. Myslím, že si snaží dohromady vytvořit nějakou knihovnu a sjednotit to, ale ten BlenderCam jsem nepochopil, jak se používá, a PyCam je hrozně pomalej, jakože mi to řeklo, že G-Core budu mít za 24 hodin, tak jsem to oboje odinstaloval, ale doufám, že se to zlepší, protože ta prostor tam je, určitě to něco umí, ale no... Já s tím neumím zatím teda. Tak tím bych vám chtěl poděkovat za pozornost a teďka máme nějakou minutu na otázky, kdybyste se chtěli na něco zeptat. Tak vidím, že jsem vás uspal úspěšně, tak to asi můžeme rozpustit. Tak děkuju. Jo, ještě? Pardon. Byla tam otázka ještě? Byla otázka na GRBL-ko? No, nevím, jestli je možné udělat doma nějakou CNC-frézu na více než 3 osy, a to není podpora právě ze strany těch programů. Ze strany těch open source programů je ta podpora trochu horší, co se týká té přípravy toho G-Core. Já jsem nikdy s takovým strojem nepracoval, takže s tím nemám zkušenosti. Určitě, co se týká toho hardwareu, tak to doma postavit jde, ale je tam trochu problém s tím, jak se ty osy na sebe vrství, že máte ten tříosej pojezd a na to třeba ještě přidáte další dvě osy a v každém je nějaký jako vakl, tak se to nasčítá a už se to pak hodně hejbe, takže je to otázka, jak dobře by se vám to podařilo nadizajnovat, ale jako jsou na internetu k dispozici nějaký designy, třeba i 3D tištěný, kde si můžete udělat další dvě osy k hotovému nějakému CNCčku, tříosímu. Případně je docela běžná věc, že tam je čtvrtá osa, která se jenom otáčí a funguje to jako soustruh. To je poměrně vyzkoušený, to podle mě je hodně jednoduchý udělat v domácích podmínkách. I ten software open source se s tím asi nějak docela poradí. Ještě tam byla otázka? Jak jsem říkal, existuje to GRBL. To je takový nejběžnější. Já tady mám ještě vypsaných několik teda dalších, co se dají používat. Jo, ještě existuje TinyG, to umí až 6 os. Existuje nějaký Smoothieware, teďka si nejsem jistý, jestli to není podmíněný tím, že si koupíte od nich smoothie board. A
Gnea je vlastně teďka na čem pracujou, to je rozšíření toho Grebele. Grebele má teďka velký problém, že ono už se nevejde do toho čipu Arduina a teďka ještě teď neradi teda, nebo odmítají prakticky všechny feature requesty kvůli tomu, že už se tam nic nevejde. A Gnea je teda port na větší čip a teďka ještě vznik problém v tom, že vyšla nějaká nová verze GCCčka, která má nějaký rozbitý optimalizace, takže se to nedá na posledním GCCčku zkompilovat tak, aby se to do toho Arduina vešlo, takže třeba použít nějaký starý GCCčko. Jo, jo, vím, je hromada, u toho Grebele má hromadu různých klonů a portů na různé platformy, které přidávají různé funkce navíc, čtyři osy, všechno možné. Asi už nám vypršel čas. Tak jo, tak díky.